No takže dámy a pánové, musím na rovinu říct, že Marunu nečekal to, že jednoho dne ve svém životě zažiju jednu věc, která se nestává tak často. A toto, že vývojáři se rozhodnou udělat z nevinné strategické hry, ve které si stavíte svoje nádherné město ve střední Evropě, hru, která má v sobě referenci na můj oblíbený seriál Breaking Bad, kde v tuto chvíli naši mniši pracují na takových farmách. Ano, farmách. Farmách, kde se nachází takové kytičky zvané bylinky v uvozovkách, které sbíráme a prodáváme do všech koutů naší země. A na rovinu říkám, jop, je to výdělečný biznis. Hlavně když to prodáváte do klášteru, kde to pak čuděj, opravdu na rovinu říkám, to je potom prachu jak želez. No ale samozřejmě tohle tady tuto chvíli nebudeme rozebírat, protože tohle není hra Basement. A jinak vás teda vítám u další epizody s jménem Foundation na tomto kanále. No a první věcí, kterou teda začneme, bude teda výrobna samotného jídla. Takže vezmeme tady naši oblíbenou farmu, která se musí nacházet právě u vody, aby jsme získali nějaké samozřejmě zdroje, které budeme moci využít pro zalévání našich plodin. Prdneme to přímo sem a budeme se muset připravit na to nejhorší. A to na to, že veletrh se totálně posral. Ano, idioti si to totálně posrali a jsou na nás strašně, ale strašně nasraný. Což znamená, že se budeme muset s tímhle tím nějakým způsobem vypořádat. A to možná tím, že bychom využili naší výhod, našeho ministra, kterého pošleme jako mandáta právě že do samotné nemovistostí, aby ujednal tyto spory. Takže dáme mu tady rozkaz, aby to všechno udělal, vezmeme si tady tyhle ty krásné hradby a rozšíříme teda naše město. O trošku. Takže uděláme to nějak takhle, přidáme sem, tady bude, dáme pánové, brána, ano, branka. Možná bych tady mohl udělat takovou malou bránu, to připomíná moje oblíbené městečko z dračího oka. Tak, uděláme toto, přidáme toto a přidáme toto, neboli další hradební komplex. Přidáme teda sem takhle, to propojíme, tohle to uděláme takhle. Musí být přesně takhle, aby to nevypadalo divně, co si budeme divné věci v těchto městech opravdu nechci. A to hlavně i žebráky, který nám pak dělají obrovský problémy. A to stejně jako v Ano 14.4, že chtějí strašně moc peněz a potom máte z nich úplný hovno, krom občanů teda. Ale i tak samozřejmě chudý občan je vám k ničemu, když vám nezaplatí ani trošku na daních, což jako jo. Týhle z té hře, no víte to, veletrh se úplně totálně posral, bude mi tady v tu chvíli docela dost velký problém, chvilku teda potrvá, jako docela dost dlouho to potrvá. Jako vážně hodně potrvá. Tenhle respekt jsme získali fakt jako mizerně. Jop, takže snížíme úplně daně, kvůli tomu, že teď není potřeba, abychom tady jako získávali daně. A máme tady v tu chvíli tady tohle, to znamená, že doufám, že to chvilku jako zmizí za chvilku, pokud to nezmizí, tak budu muset loadovat o 106, ale za mě by tohle to asi mělo zmizet, kvůli tomu, že to vypadá, že to chvilinku jenom bude, pak to najednou zmizí a ono to postupně mizí, takže určitě fajn. Já budu teda potřebovat, aby šli teda tyhle borci dělat tu ovčí farmu a tohle to, takže prosím vás, běžte dělat tady tohle, běžte dělat tady tohle to a tady tohle to asi pauzněte, to kacovskou dílnu teď zrovna moc nepotřebujeme a určitě bude fajn získat nějaký jiný zdroje. Jinak lidi, všiml jsem si, že vychází Diablo 4 beta a spoustu lidí se mě ptalo, jestli budu natáčet tu betu. Nebudu. Opravdu nebudu a to kvůli tomu, že za prvý na to bohužel nemám čas a nemám takovou možnost teď tuto chvíli. Nedostal jsem klíč do bety, což mě docela dost mrzí a sere mě to, ale nebudu si kvůli tomu předobjednávat betu, nebo teda 4 rovnou, kompletní, abych si mohl zahrát jeden nebo dva týdny hru. Což znamená, že ano, počkám si do plného releaseu. Pak uděláme Diablo Let's Play a na to se docela dost těším, protože Diablo je oblíbená série. Hrál jsem sice jenom 2, 3 jsem bohužel nehrál. A co jsme dostali? Bonus, paráda. Máme tady v tuto chvíli teda objem, takže můžeme získat teda peníze ze klasických nástrojů, ale bohužel máme tady problém s tím jídlem. Takže bych jako byl docela dost rád, aby jsme to vyřešili a neměli jsme takové problémy. Kvůli tomu, že ta spokojenost je fakt velká, jako pruda pro nás. A tím pádem, jakoby imigrace do našeho města opravdu není dobrý nápad pro spoustu obyvatel. Takže jo, budeme to muset vyřešit, aby jsme tady neměli takovéto problémy.
Kostel už tady máme vystavený, má tady v tuchy kostel věčného ohně. Tady uděláme kostel svatého bambusáka. I když tohle mluví Filipův, co? Svatého Filipa. S.V. Filip. Tak, Filipa. Svatého Filipa. Kostel. Svatého Filipa. Myslím, že SVčko je SVB, ne? Uděláme to nějak takhle. Svatého Filipa. Takže můžete vidět, že aspoň členi mají nějakou výhodu. Že podle nich pojmenovávám města a spoustu dalších věcí. Což podle mě je docela dost cool. No ale bude muset asi vypnout na chvilku ty zase, kvůli tomu, že mi dochází fakt jako obyvatele. A hlavně nikdo nechce pracovat, sakra, proč nepracujete, vy lenoši líní? Do hajzlu. Normálně, to je strašný, jak oni jsou líní. Ty fogo, ty pracovníci, no ty stavitelé, dělají úplný hovno. Reálně dělají úplný hovno. Tady může vidět stavitele, nic nedělá, vůbec nenosí suroviny, prostě na to sere. Já budu totálně nasranej normálně z nich. Tak, v tuto chvíli, nám aspoň ty farmy získávají to obilí. Což je trošku problém pořád, kvůli tomu, že jako fakt nám to trvá. Aspoň, že tady máme nějaký to jídlo v podobě bylinek, které se dají tady sbírat. Já bych tady mohl samozřejmě dát, aby někdo sbíral ty bylinky nadále, takže dáme tady v tu chvíli sbírejte obilí. Počkejte, sbírejte obilí, mají to tady? Nemají vlastně, oni mají bylinky, tady máš obilí, v tomhle tom, nemá. A tady? Nemá nikdo obilí, aha, takže já budu muset tady v tu chvíli dát obilí a mlýny dá někam poblíž toho. Ale jako ten mlýn sice může jako dojít pro to obilí, ne? Vypadá to, že by to jako neměl být takový problém. No, tohle bude trošku složitý, ale tady máme samozřejmě další sběrače, takže paráda. Ale mě to trvá, protože samozřejmě imigrace je nízká. Tak ty vole, tak to mě poser. To budu muset tady jako vypnout tesaře. Kvůli tomu, že jako fakt jako nemám na to peníze. A ani obyvatele. Takže to také pěkně sem dáme, počkáme si. A vypadá to na to, že lidi v tuto chvíli už by mohli konečně začít stavit toto, ne? Na tohle se vyserte prostě, serte na to. Tahle farma mě nezajímá. Prostě dělejte svoji práci do prdele a běžte dělat toto. Já zrychlím trošku tu hru, jinak tady budu čekat miliony let, aby něco vůbec udělali. Tady můžete vidět, že v tuto chvíli už nám teda tady sbírají další bylinky, aby jsme pak mohli prodat našim obecně obchodním partnerům, který mají tady obchod a vypadá to, že oni to kupujou, ale počkej, on to kupuje tenhle stem. OK, takže bylinek máme kolik na skladě, prosím? Máme tady nějaký bylinky, OK, takže máme bylinky a já je teda budu prodávat. Chci teda, aby někdo rozpočtem trošku vydělal, takže dáme zdroje a dáme tady, že prodat bylinky do 20 kusů. Kvůli tomu, že to teď moc jako nepotřebujeme. Do 20 kusů říkám, ne do 10 kusů, do 20 kusů, díky. Konečně to pochopilo ajíčko. Takže tím pádem máme to tady a děláme i pečivo, bohužel jako mizí to strašně rychle, což mě docela dost sere popravdě. A hlavně tady by se měly ty ovce, takže já se těším na ovčí farmu. Ale hlavně se těším na to, až budeme mít konečně více dělníků. Takže si chvilku počkáme lidi a pak sám ozvu. No dobře lidi, máme to tady, v tuto chvíli se mi postavila klasicky farma na ovce, takže dáme tady umístit ovce. Ale budeme potřebovat pastýře, který se o ně bude starat. Takže dáme tady umístit ovce, ano, no tak nepřehánějte to, pak je tam strašně dobrý deal, který už smrděj hovna, prosím se staňte. Takže necháme si pár oveček, chce to víc oveček, kvůli tomu, že budu prodávat, vážně nechte to, pak se začnu zpívat na dokonce i černí ovce a tak dále, ale to teď necháme bejt, potřebuje jenom pár oveček na to a dokonce máme už tu farmu, takže sem přidáme teda farmáře, který budou konečně dělat svoji práci a dávat nám to drahocené obilí. Takže prosím vás, tohle to všechno využijte pro svoje samozřejmě obilné vlastnosti a hlavně obilí obecně. Ať tady konečně vypěstujeme pořádnou dardu toho. A máme tady samozřejmě žádost přijetí. Můžeme tady zaplatit, získáme zisk u těchto borců, což jako asi teď udělám. Takže dáme tady tohleto, zaplatíme jim pár orénů, což mi nedělá takový problém, když mám teda obchod větší. Král je na mě pořád nasranej. Nevím teda proč je na mě nasraný, ale pořád je na mě nasraný, já si nestavím tolik tých výstaveb, který by tady jako měl mít, ale na to potřebuju látku, takže chlape polip si prděl, teď na to nemám peníze. Takže jo, máme tady v tuto chvíli teda tkalcovskou dílnu, ta bude za chvilku hotová, takže parádička, ne pánové, a za chvilku bychom teda měli mít akorát občany, takže jo, máme je tady, už tady máme průměrnou emigraci do našeho města, takže jo, farmář by tady měl za chvilku zpracovat všechno. Vypadá to, že bychom měli dostatek i dokonce obilí, takže žádný problém pro mě. Můžete jít na ten mlýn, že bych ho jako postavil tady do města? Že by jako jsme měli mlýn ve městě, aby se jako nemusel tak jako daleko chodit?
To by jako mohlo dát, ne? Dává to nějaký znečištění? Nedává. Tak já tady postavím, dámy a pánové, mlýn, ať ho máme i dokonce ve městečku nějakej. Takže postavíme si mlýn, ať ho máme blízko. Dáme tady rozkaz, uskladňujte tady obilí. Prosím, uskladňujte obilí do skladiště, aby to všechno bylo zde. A tady se nám postavilo teda tohleto další, jenže na to nemám peníze teď. Takže si postavíme tady kalcovskou dílnu, dáme tam jenom kalce. A teď by to teda chtělo, co jiného, než oblečení. Takže dáme si tady v tuto chvíli jedno z Zase! Pro vesničení se status občan, prostý občané nevolník, otrávení náštěvníci. Politej prděl s nějakýma náštěvníkama. Já reálně nechci tady řešit nějaký podělaný náštěvníky. Ty vole, seriál nemám taky rád, tak proč by to tady mělo být? To je jedno, dáme to tady pěkně, krejčovskou potřebujeme dílnu. Kacovskou dílnu potřebujeme, tu už máme. A krejčí se teda. Ok, krejčí vyrobí teda oblečení, tak ho dáme teda s dovolením tady. Pěkně za hradbičky, ať to máme všechno blízko, ty ovce jsou tady taky, že jo, starají se o ně, takže máme aspoň nějakým způsobem něco navíc, vlna tady je, kámen tady bude taky, a kámen byste tady mohl zrušit, takže já tady zruším kámen, už tady nebude potřeba, aby ho sbírali, mám tady dřevo nějaký, mám tady vlnu, a tohle to všechno, co tady máme, můžeme tím pádem využít a prodat to, což jako, jo, budou z toho prachy, ale hlavně obyvatelé konečně budou happy a nebudou si stěžovat na každou píčovinku, která existuje. Takže jo, to bude v celku pro mě velice důležité. Dáme si teda tyhle ty trhy tady, máme ho tady, ten trh. Takže si tady dáme pěkně tržiště a dáme rozkaz. Vystavěte mi tady na tržišti jednu tuto krásnou věc na zboží. Takže jedno zboží prosím, tady pěkně a dáme tady dokonce i druhý zboží, kdyby potřebovali. Jako tady boostnout, vypadá to, že to nejde. Takže dáme tady pěkně vystavit. Tohle z toho získáme aspoň jedno tržiště pro zboží. Tady to vypadá na to, že tady tohle tržiště je docela malý, tak ho trošku rozšíříme, dáme sem tržiště, přidáme sem teda něco dalšího, další trh na oblečení, přidáme ho sem, tím pádem máme podkrytý všechno území a neměl by být takovej problém. Tak, tady nám už konečně jako občani fungujou, paráda, ovce nám tady taky jdou, což jako je úžasný, kvůli tomu, že zaprvé získáme extrémně rychle nějaký bonusy, tady toho dám postavit, to je to nejdůležitější, aby jsme konečně mohli začít trošičku produkovat lépe obilí, teda obilí oblečení. A má tady někoho další žádost. Nemám teď náladu na tohle, na to mám teď seru, na to nemám peníze. Takže budu potřebovat tady kasárny, budu muset, aby někdo dělal na tom, ale potřebuji se udělat tohle, což je to nejdůležitější. Takže prosím, stavitelé, dělejte svoji práci, ať získáme konečně pořádný Adidas na naše občany. Takže ano. Ano, ano, ano. Obilí už máme. Chleba taky. Což je dobrý. Už se nám to pomalinku plní. Jak tady máme to obilí, mouka. Hele, hele, vlastně tady můžeme dát jednoho člověka, který bude dělat nějaký ty, že jo. Mlíko jsem chtěl říct popravdě, jo. Ale bude tady mít normálně mouku. Což je dobré. Chybějící suroviny. Jo, tady chybějí suroviny. On si proto nedojde, ten mlinář. Takže musí si proto až dojít tam. OK. Tady máme hromady teda obilí, tady máme taky obilí, což je dobré pro náš samozřejmě růst a možná i dokonce efektivnější výstavbu všeho. Tak tohle už se teda pomalinku staví, už tady nosí kameny a chvilku teda počkáme a měli jsme teda nějaký trička a zboží, aby se nám to trošičku zvedla, ta reputace našeho města, což by mohlo být fajn. Nouky lidi, máme tady v tu chvíli nějakého ta dalšího prodejce, který jsem tady dal a samozřejmě můžeme s tím pádem prodávat občanům oblečení. Ale to oblečení budeme ještě muset získat, protože někdo nevystavil pořád ten barák. A vypadá to, že to chvilku ještě potrvá normálně, ty vole, to co je hry na Facebooku v roce 2012, kdy mi trvá 5 minut postavit jednu budovu nebo 20. Ty kráso, už chytám zase nostalgii. Tak, už to vypadá, že to je celku postavený, neměl by to být takový problém. Mlýn tady produkuje taky obilí, protože to tady nosej do skladiště, což jsem velice dosti rád. Sice to chvilku trvá, ale jde to. A máme tady krejčího, takže sem dáme tohleto, tenhle borec dělá tady samozřejmě látku, kterou můžeme pak produkovat do oblečení. No a vypadá to na to, že už bychom tady tu chvíli mohli nosit to oblečení přímo do našich skladů. Pokud tyhle blbci budou to dělat, jako fakt to trvá jim. Tak kadlce prosím dalšího, ať tady aspoň máme dva, ať se to trošičku jako boostne. Tady máme samozřejmě problém s tím, že ještě nesklidili žádný obilí, což je docela mrzí, kvůli tomu, že to fakt jako trvá. Než sklidí to obilí. By to chtělo nakupovat to obilí, můžu ho nakupovat. Kdo prodává obilí?
třeba obchodní cesty a koupit obilí rychle. Ne, nikdo ne, jenom nakupujte od nich bylinky, můžeme jenom kupovat bylinky a prodávat bylinky, ale obilí, ne, obilí nemůžeme nakoupit, bohužel, jenom železnou rudu, což je trošku cool, ale venkovský kostelík postaven, on už, až teď se to postavilo, děláte ze mě prděl. Dobře, tak máme postavený teda kostel, kdybyste se mohli jako chlapi zaměřit na tohle, co tady máme vystavenou pevnost. A tady, že byl dobrý nápad, aby to všechno sklidili a my konečně mohli mít chleba, aby jsme mohli uspokojit u občanů jejich chtíč po samozřejmě surovinách. Tak, tady máme tady někoho, tady maká, máme tady jednoho sběrače, který to bude tady nosit. Sice jako ty chlapíci tady budou docela z toho nasraný, že musí... A další obyvatele, další tři obyvatele, to je nice. Richtář se vrátil z cesty a dostali jsme teda bonus, jenže tady furt král je na nás nasranej, kvůli tomu, že ty mi nedáváš respekt, nestavíš. Prostě, kámo, já se snažím to stavět, ale když ty nic neděláš, tak se toho neposeru, ne? Jako ten král je úplně jako dement, jako extrémní dement, ale nedá se nic dělat, já to tady pomalinku stavím a on se z toho může posrat. Tak dáme tady tohleto, běžte to teda stavit, já potřebuji teda další tesaře. Které sem naházím instantně a získám samozřejmě z těch borců produkty, které budu moci prodávat. A chvilku bych se teda vysral na stavění teda produktů, na získávání prachů z našich prken, takže tady pozastavíme, neobchodovat. A to kvůli tomu, že jo, teď jako už bychom z toho měli extra málo prachů a za druhý mi potřebujeme ty prkna na výstavbu tohle z toho hradu, což jako jo, bude to chvilku trvat. Potom můžeme získat aspoň nějaký území a trošku se posunout nahoru. Tady jsme tady chtěli se posouvat taky. Máme tady těžbu. Tohle teda budeme muset vytěžit. To chvilku potrvá lidi. Tady máme teda těžbu postupnou. Tady to také zrušíme, ať se tady vylesní zase, nalesní. No a tady to musíme teda vytěžit všechno. Takže to chvilku potrvá lidi. Jo, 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 to bude zase trvat 3 roky. Tak tohle zrušíme, není potřeba, aby tady byly na našich stavcích a dáme teda tesaři sem, aby tesali tady. Takže dřevo si prosím sem, každý dřevo bude tady. Tak, máme je zde a vypadá to na to, že lidi v tuto chvíli nám teda dělají další domy. Nice, máme další baráky, ale těch prken máme málo, takže by to chtělo konečně ty kasárny, aby někdo na nich dělal, potřebujeme tady stop. Ty vole, potřebujeme takovýho kusu normálně. A tenhle ten blbec je na mě pořád nasraný. Prostě já to chci odemknout a on. Ne, v žádném případě neodemykáš. Nikdy. Prostě klasik. Klasik první kategorie. No, máme tady v tuto chvíli teda další občany, takže si tady vezmeme lidi. A samozřejmě se podíváme na jedny edikty, které tady máme. Tak, já bych potřeboval velice rychle, aby jsme zajistili tu nemocnici, aby naši obyvatelé jako mohli přežívat. Takže dáme tady duchovní a budu teda po ní chtít, aby jsme dostali tady na nemocnici. Místo pro odšpičinek náštěvníků. Richtář, jo, takže máme to tady. A teď by to teda chtělo, aby v království jsme se tady mohli boostnout. Tak, uděláme tady obchodní stezku s městem krále. Takže už mám tady jako zboží, takže to tady koupíme. A budeme mu prodávat teda chleba a budeme mu prodávat nic. Můžeme mu jen prodávat chleba. Takže já tady můžu prodávat chlebík. OK. Chleba budu prodávat, ale žerou mi obyvatelé hrozně moc toho chleba, takže jako trošku mi to sere, ale nedá si nic jako dělat, tady nám jako samozřejmě už tady vyrábějí, furt jako obilí je málo, ty pekárny jedou naplno, ale pořád jsou pomalý jak svině, jako na rovinu říkám, jo, je to pomalé, bude to chtít další tyhle borce, aby nám tady chodili a dávali nám suroviny, takže prosím vás, tady pěkně zahradby, postavíme další sypku, která nám zajistí aspoň ten produkt toho obilí. Kvůli tomu, že tenhle mlynář tady sice jako něco dělá, ale dělá tak pomalu, že mě s tím mega sere. A tady už nám přijdou další obchodníci. Nebo počkej, byl tady někde? Jo, tady je, hele. Tady je borec, návštěvníci z nemocnice. Pojďme postavit nemocnici. OK, postavíme teda na pánové nemocnici. Tohle chvilku potrvá, protože já na to nemám teď peníze, takže si chvilku budu muset počkat. No ale teď už mám teda happiness. Mám tady jako docela dost happy lidi. Jenže to teda bude chtít tu armádu vystavit trošku. Aby jsme mohli teda poslat pěchotu a dobíjet zase nějaký území. Takže vezmeme tady naší armádu, dáme tady vysvičit boj, dáme tady tuchy lov psance. Snadná, lov škůdců. Máme tady připravit jednotku. A vyšleme jednotky. Takže vyšleme jednotky a tady samozřejmě nějakým způsobem porveme se a zabijeme všechny.
což by mělo být fajn, aby jsme samozřejmě získali nějaký peníze, ale ztratíme zbraně docela, takže docela jako průměr, jenže budeme to potřebovat, aby jsme získali to hodnocení krále, což jo, bude trošku složitější. Vypadá to na to, jsme další lidi, takže jo, máme další obyvatele našeho města, kterým bude moci dát zase práci. Tady máme samozřejmě krejčovskou dílnu, proč se staví dvě? To nepotřebuje dvě, takže zničíme. Ale dáme si tady v tuto chvíli aspoň nějaký rozkaz, ať tam tady teda prodávají zboží. Prodávají do 30 kusů látky. Takže prodávat tohleto a tím pádem, kdo to kupoval? Kdo kupoval to oblečení, rozpočet? Ne, obchodní cesty. Kupovalo to teda král. Jo, kupuje to král to oblečení a kupuje med a ryby. Ryba mele mrtě málo, takže já bych jako si mohl tady vystavit další rybáře. Ať získáme ještě nějaký ryby navíc. Kvůli tomu, že jako co si budeme, bude to v celku fajn mít více rybiček. Takže to mrdneme sem. Ať získáme ještě více rybářů. A teď bychom měli tady získávat jako chleba. Už máme hodně chleba, už se to konečně jako sčítá. Už nejsme v tom mínusu. No a teď máme teda to oblečení, takže prosím vás, prodává tady někdo ty oděvy. Vypadá to, že tady neprodává nikdo oděvy. Proč neprodáváte vy děvky jedny? Tak tady musíme dát dalšího trhovce, ať to tady pěkně chodí. Prodávat. Oblečení je tady, takže by to nemělo být problém, moc si proto může zajít vůl. Jenže oni jako než tam zajdou, tak to chvilku trvá, protože to ani vypatlanci nikdy. Tak, těžba. Je tady, já nemám kameníka. Mám kameníka? Tak co tady nechodíte na tu těžbu? Aha, oni jsou daleko moc, no jo. Oni jsou pitomí, takže. Dáme sem kameníka, jo, tady dáme kameníka. Tábor kameníků. A někde byl tady kámen další, tady byl kámen, že jo, tady byl kámen. Takže dáme sem. A uděláme tady těžbu kamene. Tady bude těžba kamene, svatý kámen, budeme tomu říkat. Tady máme tady ty kameníky všechny a potřebujeme, aby se to rychle vystavilo. Kvůli tomu, že oni tyhle blbci nechtějí dělat nic, takže to tady zrušíme. Vystavíme kameníka, dáme tady rozkaz a máme tady něco, je tady možné novou radu, nechci. Teď nepotřebuju žádnej ten hostování. Vybrat mandát. Pošleme ten na mandát králi. Ať mu zavezeme do prdele. A už máme tady ty kameníky tady. Za chvilku budeme hotový. Takže se tady mohli získat kámen rychle. Selání vaši vojáci byli poraženi a vrátili se prázdnými rukami. A přežilo jich kolik, prosím? Jeden? Aha. Aha. OK. Mě přežil jenom jeden? Ty vole. Tak to mě poser. Tak to bylo docela veliký problém, no tak musíme koupit zbraně, ať je máme, že jo. Tak zámeček, to byla ta richta tady, ne? Kdo jí měl tu richtu? Aby jsme věděli, richta. Richty ne, richta. Dobrá, měl tu richtu. Vojenská pevnost, richtáře, aha. Takže budeme potřebovat tady v tuto chvíli teda vojenskou pevnost trošku rozšířit. Tam už se to rozšiřuje postupně. Samozřejmě král je pořád na nás jako, je už míň nasananý, jsme stavili ty pevnosti. Což znamená, že bude docela happy, když to jako to, opevnění pevnosti, OK. Takže trošku zvedneme tady jako bonus, pevnost. Uděláme tady větší tu pevnostku. Ať je jako trochu silnější a vydrží nějaký ty útoky, nepřátel. Takže dáme takhle pěkně. Dřevěná kabinka, můžeme dát tu kabinku? Nemůžeme dát kabinku nahrát, by škoda. Takže uděláme takovou menší pevnostku tady. Tak. Dáme střížkovou pevnostku, tak. Přidáme tady pevnostku. Počkej, to nemůžu tam udělat malou? Škoda, že nemůžeme dělat ty průchody, to by bylo cool. Jako můžu udělat také průchod, jo? Můžu udělat průchod, ale. Tak jo, mám tady průchod. Tady měl by tady další průchod. Ano. Tak, a uděláme tady v tu chvíli. Je potřeba střecha. Hej, kde je střecha potřeba jako? A dveře. OK, tak dveře jsou tady. Jako tady není střecha, cože? Tady může být střecha, ne? What the fuck? Co tady zase děje? Hra, potřebuješ střechu. Jaká střecha? No to střechu. Tak, ale můžu tady postavit to užotovi? Postavit. Nelze zastavit to, protože nebyly splněny všechny požadavky. OK. Tak vyhodíme tohle. Tohle zahodíme. A potřebujeme teda střecha. Jo, ona tady musí mít fakt jenom jedna střecha, aha. Tak to je blbost. Jedna střecha. What the fuck?
Tady fakt jako, tady jako nejde postavit, protože tady jsou střechy. To co je za blbost? Dřevěná pevnost. What the fuck? To je prostě, já nemůžu udělat tady další ty ochozy. Aha, tak dobře, já tady nějak jako vystavím lidi. No ok lidi, v tu chvíli jsem tady dal rozkaz, nějakým způsobem to tady postaví, počkáme a máme tady dobrý obchod. Potřebujeme teda naskladnit to dřeva a dát mu je králi. A nebo můžeme tady tohleto, ok, já tady nechám tohleto, tím pádem já dám prostě rozkaz. Naskladněte všechno dřevo, které je na skladech. Ať to můžeme odevzdat našemu samozřejmě, no, papalášovi. A měli jsme mít tím pádem aspoň trošku pokoj. By mohlo být trošku cool. Takže dáme tady rozkaz, zastavte produkci prken. Není teď potřeba, vůbec není potřeba. Už jako, tady máme tak plno, že jo, tady prostě nejsou potřeba nikdo. Kdo by tady těžil kámen nebo něco takového, jo, tady to prostě není potřeba. To se zasekli docela dost. Takže, tady máme teda dřevaře, takže dáme rozkaz, běžte tady dělat to dřevo. Běžte tady kácet, tady dáme rozkaz, běžte sběrač. Shit, tak, sbíráme. Sbíráme chlapi. A tady máme aspoň něco navíc. Tak, sběrači prosím sem všichni. Takhle, a máme tady žádná. Obytný prostor velký, zaměstnání žádné. Co to meleš, ty vole, tady máš takovýho zaměstnání zatraceně, že by ses tady mohl normálně z toho šílet, chlape. Tak, dáme tady další výstavbu a počkáme si. Vypadá to, že už jako nám se trošku jako rozšířila ta vesnice, získali jsme teda nové oděvy, které už můžeme v tuto chvíli prodávat našim občanům. Tady jsou velice happy, jako obrovsky happy, což je úžasný. A dokonce i ta pevnost se nám trošku rozšiřuje. A chtěl by teda nový občany do vojáků, potřebujeme nový vojsko. Umřeli nám v bitvě, bohužel. Takže je docela škoda. Ale aspoň trošku zlepšujeme vztahy u toho krále. Dělníci jsou na mě nasraný. Ty vole, tak demedně dělaný. Potřebujeme teda vystavit určitě richtu. Trošičku jim tam jako udělat radost i richtářům. Takže jo, budeme muset tady pěkně postavit postupně tohle volná stavba a udělat si tady pěkně zámeček trošku lepší. Trošku tady boostnout, ať si obyvatelé tady o nás myslej, že jsme my ta bohatá třída. Tak, uděláme také pěkně zámeček tady. Můžeme tady dát věžičku? Nemůžeme dát tady věžičku, bylo docela divně, vypadalo co? Vypadá to tady divně, no, když tady pak mám věžičku. Já udělám prostě takhle zámeček, přidáme tady věžu, takže dáme tady věžičku tady. A uděláme velkou věžu. Můžeme udělat i kamennou věž. Nice! Kamenná věž vypadá cool. Takže dáme tady pokladnici a přidáme sem kamennou věžičku. Tak, to bude naše pokladnice, dáme pánové. Tak! Další část zámku hotová, přidáme teda rozkaz, běžte to postavit. Tohle stavíme, tohle stavíme. Takže tím pádem získáme respekt i u samotných občanů, kteří na nás budou rádi, že stavíme teda richtu, což je fajn. Ale jo, vypadá to docela dementně potom. Takže, určitě obchod by byl fajn, že zvednou trošku daně, už aby jako trošku byli lidi trošku víc jako nasraný, ale i tak získáme trošku peněz, což je vždycky fajn, troška peněz je víc než hovno. No a bohužel nám teda nechodí noví občani, což mě docela mrzí. Kvůli tomu, že jo, chodí, ale už pár jich jde. Tak rovnou je šupnu do armády, ty bastardy. A můžeme dát obchod. Získali jsme teda dřevo. Teda prachy, dostali jsme prachy za dřevo. A dokonce jsme tady vytěžili něco. Takže cool, máme tady vytěženo. Získáme teda dřeva hromady. Bohužel máme tady docela problém s tím, že naši obyvatelé tady mají tu nemocnici. Měl by to být ta nemocnice klášter. Už tady věnovat pár lidí do kráštera, to teď není potřeba, ale potřebujeme víc občanů, takže si sem jebnu. Získám samozřejmě novýho dělníka rechbáře, takže ho dám sem instantně. A hlavně by to teda chtělo vojsko, takže dáme teď vojáky. Dáme vojáky, ať máme vojáky plný a hlavně připravený do dalších bojů. Posel se blíží k vesnici, nice, cool. Takže jo, máme to tady. Vystavíme tu pevnostku lidi. Máme tady samozřejmě v tuto chvíli tím ránem respekt, u těch dělníků trošku roste. Jenom máme problém, že to jako fakt pomalinku jde, kvůli tomu, že máme málo surovin na výstavbu těchto věcí, jako je kámen a tak dále. Posel je tady. A co po nás bude štít? Obchoduje se v hodnotě. Jo, můžeme tady nakoupit. Jídlo je nutnost. OK, takže tím pádem já budu prodávat ryby. Nemečkej, co mám prodávat? Já mám teda prodat... Quest mám teda jaký? Jo. Obchoduje to v hodnotě... S Norbiru, ok, Norbiru. Norbiru je kdo? Norbiru je tenhle ten, Norbury. Takže budu prodávat tohleto, budu mu prodávat tohleto a prkna.
Takže já dám rozkaz, aby prodávali i o prkna už znova. Takže dáme tady prkna, prodávejte. Obchodujte do 20 kusů. Tak a tím pádem získáme extra rychle nějaký peníze. Dáme tady zase stavební se pěkně, aby začali makat. No a získali jsme tím pádem nějaký prachy. I prodáme travku, kterou jsme samozřejmě získali. Docela dost dobře. Takže prodáme i trávu občanům, což jako není vůbec legální, ale i tak jsme to získali. No a hlavně máme tím pádem peníze. Nasedeme tady pak nějaký dělníky, aby jsme získali ještě něco navíc. Hlavně ten shooter, který budeme potřebovat na výstavbu dalších baráků. No a to vypadá lidi, že v tuto chvíli bych se sám pro tuto epizodu mohl rozloučit. Doufám, že sám epizoda ze samotné hry jménem Foundation líbila. Pokud ano, nezapomeň nechat like, podpořit sdílením. A samozřejmě pokud chcete content, nezapomeňte jako odběr a kliknout na zvoneček. Pokud budete chtít, můžete tenhle ten kanál také podpořit i samozřejmě díky, což je jednorázový donek, kde si můžete nějakým způsobem říct, kolik chcete dát a pomoct tím pádem kanálu růst do budoucna. Takže tím pádem je to fajn, protože aspoň tento kanál bude mít dostatek financí na údržbu a hlavně funkčnost, což je podle mě docela dost důležitý. Ale samozřejmě můžete také podpořit tento kanál i členstvím, což je samozřejmě, dá by se říct jako Patreon, kde získáte nějaké výhody, což určitě dost lidí z vás ocení. No a já bych to teda viděl, že poděkuju všem teda patronům, který podporují tenhle ten kanál, a to právě, že Filip, který podporuje tenhle ten kanál největším týdem členstvím, s Romanumim, a to samozřejmě členstvím Strážce, což je úplně poslední týr, je to vlastně první a poslední týr zároveň. Potom samozřejmě Destiny, který tenhle ten kanál podporuje druhým největším týrem. A potom v neposlední řadě lidé, který podporují nejmenším týrem. A to Petr Šulc, Víťo, Starjet a samozřejmě Štěpán Zkoumal. To je teda všechno, já se s vámi loučím a uvidíme se u další epizody. Takže zatím a čus!